Kvalifikace na třetí podnik na Slovakia Ringu Evropského mistrovství taháčů na okruzích právě skončila s tím, že Norbert Kiš je zatím skutečně suverénní v tomhle seriálu. 4 závody, 4 vítězství, dosavadní 3 kvalifikace, 3 pole position zatím skutečně na Maďara, který také na simulátorech a ve virtuálním prostředí začínal. Nikdo nemá. Theo Calvet tedy odstartuje do prvního závodu ze 4. pozice. Viděli jsme tady zatím různé délky závodů. Na Hungaroringu se jelo na 12 kol. V Misánu už to skutečně bylo na limit 25 minut, takže můžeme zkrátka říct, že se těšíme na další zhruba půlhodinovou výzvu, půlhodinové klání. A Honzo, jak si myslíš, že se bude dařit jezdcům Bagíry? Tak Slovakia Ring hlavně svojí dílkou trošku lehce vybočuje v tomu průměru, kdy standardně okruhy mají kolem 4 km, tak na Slovakia Ringu je to téměř 6. A i právě to hraje docela pak roli v těch měřených časech na kolo, kdy ty rozestupy jsou větší a paradoxně, když jsou menší, tak to jenom svědčí o kvalitě těch jezdců. My jsme měli možnost v rámci našich projektů sledovat minulý víkend závodníky virtuálního esetu na Slovakia Ringu, kde týmu Mičánek Motorsport se velice dařilo, protože Josef Záhroba vyhrál první závod, Makeš druhý a společně v týmech celý šampionát vedou, takže velmi úspěšný víkend a já věřím jenom, že naši závodníci navážou i tenhle víkend. Bagíra a Mičánek Motorsport společnými silami neabsolvují jen virtuální seriály, ale už také ty reálné. Motoristická okruhová sezóna 2020 de facto odstartovala na Mosteckém okruhu seriálem Carbonia Cup a tam David Vršecký startoval s Mercedesem AMG GT3, dokončil celkově druhý. Lamborghini Huracán Super Trofeo Evo osedlal Bronislav Formánek, který bohužel měl technické problémy, ale Libor Dvořáček dokončil s touto technikou pátý. A Renault Clio Cup za jeho volant se posadila Jasmín Koloc, sestra Ali, kterou uvidíme i dnes v tomto šampionátu, teprve 15-letá. Ta prožila premiérový závod na okruzích a dokončila první mezi juniory, takže dá se říct, že i ten první reálný křest ohněm v letošním ročníku dopadl, Honzo, pro vaše barvy dobře. Jo, tak určitě hlavně ten cíl byl vyzkoušet si ten závodní režim po takhle dlouhé pauze. Už byli všichni hrozně natěšený na to, do toho závodního režimu naskočit, protože řekněme si upřímně, trénink je trénink, ale pokud se jedná o reálný závod, tak ta psychika fungování týmu je prostě úplně jiný a je to vlastně ten nejlepší trénink, který může být. Takže ono vlastně celý ten den probíhal na vodě. David, přestože vodu v traku nemá rád, tak tady si ji užíval, hrozně se vychvaloval, jak auto funguje na mokru a bylo to i vidět na výsledkách, protože všechny jízdy vyhrál, včetně měřeného tréninku a i do závodu startoval z prvního místa. Na závod trochu voschlo a ten start se mu úplně nepodařil, absolutně není se čemu divit, protože s novým vozem byl nervózní a nechtěl se dostat do kolize, takže si myslím, že tam jednu pozici propustil, ale myslím si, že i druhý místo jako rozhodně skvělý výsledek. Rozhodně je to velký úspěch. Stále se tedy soustředíme na digitální prostředí. Jak sami vidíte v grafice a v těch hezkých obrázcích ze hry, které nám poskytla přímo Bagíra, tak v 18.00 nás čeká první závod. Měl by být vypsaný na 25 minut plus jedno kolo. To samé pak bude platit o druhém závodu, do kterého se odstartuje s handicapovým startovním roštem. To znamená, že první osmička v cíli úvodní jízdy bude otočená, takže vítěz bude startovat z 8. místa a to je de facto i situace, kterou v aktuálním ročníku musí zvládat Norbert Kiš, pravidelně vyhrává, pak předvádí dobré stíhací jízdy a znovu vítězí i v těch handicapových podnicích, handicapových závodech. Tenhle seriál de facto
kopíruje ten klasický šampionát evropského mistrovství, alespoň tak, jak se mělo jet, kdyby nebyla koronavirová doba. Bohužel ale nějaké podniky to odnesly, už je jasné, že ta reálná sezóna bude zkrácená. A třeba zrovna Slovakia Ring, který se pojede dnes, tak v tom reálném šampionátu chybí. Honzo, je to velká škoda? No, určitě každého závodu, který byl zrušen, je velká škoda, protože my bychom radši závodili, než nezávodili. A co se týče Slovakia Ringu, tak já zase musím říct, že ho mám hrozně rád. Za prvý je to blízko, za druhý je to pro nás takový tou atmosférou druhý domácí závod a za třetí já vím, že možná závodníci řeknou něco jiného, ale z pohledu managementu a diváka bych řekl, že ten okruh je hrozně hezký, protože z jednoho bodu vlastně vidím celý okruh a jsem vlastně na hlavní tribuně, mám totální přehled o všem, co se děje, takže mně se ten závod hrozně líbí, takže považuji, že to je velká škoda, no. Některé závody tedy byly vyškrtnuty v tom reálném kalendáři, zbylo jen 6 závodů, z toho digitálního máme pořád 8, což je dobrá zpráva. Třeba Misano, to bylo přeloženo až na samotný závěr na 14. a 15. listopadu. A nedávno bylo oznámeno, že také Le Mans, tedy francouzský okruh Bugatti, bude přesunutý na 5. slot, tedy mezi Hungaroring a Misano. Pojede se tam až 7. a 8. listopadu. Což, jak ty už si také říkal v článcích na Bagíře, je to i komplikace ve vztahu přípravy na Dakar. Zkrátka, ten termín není pro Le Mans úplně ideální. No, samozřejmě všechno tohle posouvání je, když se dneska člověk podívá na ten kalendář, a nejenom náš, ale všech vlastně sportovních událostí, tak všechno je to nahňácené v podstatě od září do konce roku. A bude to velmi náročný období a myslím si, že to nebude samozřejmě náročný jenom pro nás. Možná pro nás trošičku víc v tom, že jsme jediný tým, který působí na Rally Dakar a ještě do toho dělá spoustu dalších okruhových disciplín a klíčoví lidi v podstatě musí zvládat všechno. Takže o to pro nás bude náročnější, ale věřím, že to zvládneme, no, nic jiného nám nezbývá. A co kdyby se třeba zbláznilo počasí v listopadu ve Francii? Tam už to závodníci popisovali, Adam Lacko a všichni ostatní, že i když se tam jezdí klasicky v těch říjnových termínech, tak je tam velké množství vody, často se dokonce jezdí i za mlhy. Nemohlo by tam třeba v listopadu letos být i sníh? Nestraš, já doufám, že ne. To počasí bude určitě zajímavý a asi bude hrát i nějakou roli. Já jsem osobně zvědavý na závody v Misanu, protože máme informace, že v tuhle dobu, tak jak my klasický Misano známe, plný turistů, narvaných pláží a plný vlastně života, tak v tomhle období je totálně mrtvý, nejenom, že nejsou turisti, ale v podstatě tam nejsou ani žádní domorodci, protože většina lidí tam je v podstatě jenom kvůli tomu cestovnímu ruchu. Navíc se ten závod má jet víceméně jako noční závod. Na svých prvních závodech letos, tak jsem na to zvědavý. Takže a tady už se můžeme podívat. Využijeme pauzu mezi měřeným tréninkem a závodem. My se můžeme podívat na to, co si právě před chvíli říkal, což je sestřih z Carbony a Cupu. Můžeme se porovnávat, můžeme v podstatě si rozjet takový ten závod. My jako tým se na to můžeme víc připravit. Takže je to takový ten trénink na ostrý závod. Takže mám samozřejmě trošku obavu, aby bylo všechno v pořádku, ale samozřejmě těším se. Myslím si, že jsme připravení s super autem, super týmem. Těším se. Když to vemu já, voda, tak v traku já jsem jí moc neměl rád, protože v podstatě má člověk 1100 koní, jede prostě na mokru, na slikách, který jsou na sucho. Tohle to je trošku jiný příběh, kde jsou tady mokrý gumy, to auto má přítlak, funguje skvěle, v podstatě závodí se s tím takřka jak za sucha, tak za mokra.
Takže mě to tady docela na tom baví, takže ze začátku jsem si říkal, že by možná bylo dobrý, by bylo hezky, protože máme na to samozřejmě víc kola sucho než na mokru, ale teďka podle výsledků to vypadá, že když bude pršet, takže asi se nám to bude i líbit. Jako odvíjí se pohár, bylo prostě z prvního závodu s GTčkem, to bylo hezký. Pro Jasmin je to vůbec první naučení, první jakoby vyzkoušení v poli startovním, takže je to učení něčeho nového, co ještě nezažila. It was fun. I enjoyed it very much. A little bit stressful in the beginning. I didn't see the light, so it was a little slow start. Závody úžasný, pro mě jakoby obrovský jakoby rozdíl mezi s tím, že v naší skupině bylo pár aut, který byly samozřejmě s náma srovnatelný, ale bylo tam pár aut, který byly řekněme o krok pomalejší. V tréninku jsem kvůli tomu jako si to musel tady katnout trošku přes trávu, aby jsme nebyli v konfliktu, kde jinak já bych byl asi ve středku. Pro mě obrovská zkušenost jakoby takovýhle ten enduro race, kdy prostě tam jedou ty pomalejší jakoby kategorie a prostě musíme tam všichni spolu nějakým způsobem pozávodit, jo. Protože věřím, že je těžký jak pro ně, tak pro nás. Tak to laborování v podstatě bylo v kvalifikaci, kdy jsme vyjeli na šifech. Samozřejmě po jednom kole jsem zjistil, že to je úplně nesmysl, že prostě budu rád, když se vrátím. Takže jsme dali mokrý. Myslím si, že jsme tím rozjeli takovou tu strategickou hru, kdy najednou všichni začali zajíždět a měnit z mokrých na suchý a ze suchých na mokrý. Nakonec jsme z toho vyvázli nejlíp, no nicméně škoda toho jakoby startu, nebo škoda, že jsem v podstatě ten pole position neudržel. Měli jsme trošku obavy, že Lambo nás prostě přestartuje, že ten start bude mít lepší, což se samozřejmě tak stalo, že celou dobu jsem se vesl jakoby na třetí pozici a v posledním kole, kdy tam s Lambem předjížděl okolo, předpokládám někoho, tak obavy lítly ven, takže my jsme dojeli v podstatě na druhém místě, což v prvopočátku, když jsem sem jel, tak jsem vůbec to ani nedoufal, říkal jsem si, že by bylo pódium, bylo by to skvělý. Jsme je ten celý den sjelo na mokru, kdy jsme měli voskovlechy časy, takže jsem byl takový natěšený na to, že bychom mohli vyhrát, že by to mohlo být dobrý. Takže v tuhle chvíli musím říct, že mám nějaký smíšený pocity, kdy z těch tréninků a z té kvalifikace to vypadalo na první místo a nakonec je z toho druhý místo, což beru to jako pódium a beru to jako výborný závod a trénink na to právě na ten ostrý závod. Josef Záruba prostě nesmí chybět u žádného skvělého videa, aby ho neokořenil svým ostrovtipem. Ale Honzo, jak se ukázalo, Carbonia Cup, jakákoliv možnost závodění, ta se zkrátka musí využít. Tak hlavně tam bylo vidět i teďka, jak jsi komentoval, prostě ta dobrá atmosféra, to si myslím, že je dost zásadní, protože i to hraje obrovskou roli pak v tom výsledku, když je dobrá parta, když je dobrá atmosféra. Ty lidi sami sebe nutí k lepším výkonům, každý tomu dá o něco navíc a eliminují se chyby, takže pak si myslím, že se to právě projevuje na tom výsledku, takže za mě to bylo hrozně na tom závodě i vidět, tak si to všichni užívají, že konečně se závodí a můžou přepnout všichni do toho extrém režimu, že teď se jde naplno, teď nesmí přijít žádná chyba. David Vršecký, který si pochvaloval druhé místo v cíli za volantem Mercedesu AMG GT3, tak je šéf-konstruktorem Bagheery, zároveň začíná závodit, aby získával další zkušenosti. Pole position must be the right side and he's standing on the left side. Everybody is standing on the wrong side. So on the first straight, when you are going behind the pace truck, please go all to the other side.
Zaposlouchal jsem se ještě do pokynů ředitele závodu. Tak já si myslím, že si tomu dobře rozumím, tak je asi technická chyba a v podstatě pole position je na pravý straně, ale asi pro pozic té hry ty pozice jsou prohozené, takže ředitel závodu teď určuje závodníkům, že hned po odstartování zaváděcího kola, hned po tom, co se rozjede pace track, by si měli všichni závodníci v řadě ty pozice prohodit tak, aby ten reálný start mohl proběhnout podle regulí s tím, že pole position je na pravý straně. Ono je to logické i ve chvíli, kdy můžeme říci, že de facto ta startovní řada tam jsou traky vedle sebe, takže bude mít výhodu ten, který bude na vnitřní straně, a vzhledem k tomu, že se první zatáčka zaklápí nebo zatáčí doprava, tak je to zcela pochopitelné z tohoto hlediska. No nejenom první, ale ono pak dalších pět je vlastně taky doprava. Takže jak jsem říkal už předtím, to pole position tady hraje obrovskou roli. A zase výhoda je, že Slovak Ring docela široká trať. V minulý týden právě jsme mohli vidět, že tam bylo dokonce v jedné řadě až pět nebo šest aut. Se vešlo, což u těch traků samozřejmě tak jednoduchý není, ale ty čtyři se tam taky vejdou a pak, když se takhle vměstnají do té první zatáčky, tak je to většinou zábava. Dokončíme ještě tu myšlenku ohledně Davida Vršeckého. Není to jenom šéf-redaktor, šéf-konstruktor. Pořád chodí nějaký informace, těžký se soustředit a říct nějakou větu. Ale šéf-konstruktor, závodník a zároveň je i coach Alie Koloc. A on o ní říká, že ona bude mít velkou výhodu v tom, že má velké zkušenosti s tahači, ale naopak není deformovaná ostatními závodními sériemi. No, uvidíme. Každopádně prostě pro každého není moc závodníků, kteří naskočili do první sezony a hned měli skvělé výsledky. Každý si musel projít určitýma krizovýma momentama a vlastně se tvární nebo vyrůstá vlastně v tom šampionátu, jo, takže já si myslím, že i pro Aliu tato sezona bude hlavně se co nejvíc naučit, pobrat co nejvíc zkušeností, aby z toho mohla budoucnu těžit. Tady už nám pořadatelé představují trať v Orechové Potoni nedaleko Bratislavy. Slovakia Ring, který, jak už Honza Klejura říkal, měří 5 km, 922 metrů, má 14 zatáček a tohle je právě ta série zatáček, které všechny zatáčí doprava. Už jste tam viděli jeden z těch několika umělých horizontů, což je další specifikum této slovenské trati. Tady už pace car najíždí do vnitřní technické trati, což jsou zatáčky de facto 3 až 12. Je tam několik esíček, opět umělý horizont, zatáčky, které se postupně utahují. Tohle je místo, kde najdeme několik zatáček vhodných pro předjíždění, ale také velice těžké na techniku jízdy a na správný průjezd. No, jsem na to zvědavej, když to teďka spočteme, tak první série zatáček doprava je 1, 2, 3, 4. Pak je mírně levá a zase 1, 2, 3 pravý. Takže ta pravá strana tady bude určitě velká výhoda. A přední levá pneumatika dostane pořádně zabrat. Jo, myslím si, že pneumatiky taky. On je ten okruh pro ty traky. Adam si vždycky stěžoval, že je to hodně uklouzaný a vlastně je to jeden z mála okruhů, kde není jedna jediná optimální stopa, že těch stop optimálních je tu víc. Ve většině případů na okruzích je jedna, která je jakoby ta nejlepší, nejrychlejší a každý se ji snaží co nejlíp napodobit. Slovak Ring je právě v tomhle specifické, že těch variant je tady víc a o to je zase to závodění zajímavější. No. Jezdci jsou v zahřívacím kole, které vede tento zaváděcí tahač nebo pace track, chcete-li. Z první řady odstartuje Norbert Kiš v červeném manu, po svém boku se Sašou Lencem v černo-zeleném tahači. Druhá řada Jonathan André, jakožto můžeme říci v tomto seriálu parťák Antonyho Žaňka, vzhledem k tomu, že si mezi sebou dělili tento žlutý tahač. A Jonathan André odstartuje s jezdcem Bagheery, Tém Calvetem, tam tady budeme sledovat
ten jeden ze tří vozů s čumákem, ty Freightlinery, velice charakteristické tahače ve startovním poli evropského mistrovství. Třetí řada, Tius a Eduardo Rodriguez, dále pak Albacete a Adam Lacko. A pátá řada, devátá a desátá pozice, Shane Brereton a Alia Koloc. Alia Koloc tedy až z poslední pozice bude uzavírat startovní pole, pro ní tedy naprosto odlišná situace, než jaká byla na startu handicapových závodů v Misánu a na Hungaroringu, kde pokaždé měla pole position a musela se snažit držet všechny své soupeře za sebou. Tak to teď může nastat taky, no, vzhledem k tomu, že se jedná o první závod, tak já věřím, že se posune dopředu a že by zase pole position v druhém závodě mohlo být. Ale už jdeme na start. Tady už startovní pole vykružuje poslední, předposlední 13. a následně najede i do závěrečné 14. zatáčky, která je pak zase na levou ruku a ta už všech 10 tahačů přivede do prostoru startu a cíle. Na širokou rovinku jezdci budou čekat na zvukový povel. Právě teď bylo odstartováno povelem zelená, Alia Koloc dobře odstartovala. Před sebou má Eduarda Rodrigueze a tohle už je Jonathan André. Alia nemá kudy by se dostala dopředu, André nejede tak rychle, jak by Alia potřebovala, přeci jen možná najde místečko na levé straně uprostřed trati, před sebou vidí Tea Calveta, který zatáčí doprava, Alia dostala ránu, Sasha Lenz jde také mimo trať do té vyasfaltované modré zóny v první zatáčce, tady se ještě jednou můžeme podívat na opakovaný záběr. V červeném tahači Norbert Kish, vedle něj Sasha Lenz, jako třetí tahač si tam hledal místo Tea Calvet, zástupce českého týmu Bagheera. Antonio Albacete tam dostal ránu zezadu, Alia tímto prostorem projela bez větších problémů, ale i ona se dostala do nesnází. Norbert Kish tedy na čele tohoto závodu, Sasha Lenz bojuje o druhou příčku, nakonec se na ní také dostal. A třetí by měl být Jamie Anderson, čtvrtý Jose Eduardo Rodriguez a pátý poté Jonathan André. No tam a mimo vidí, trať, tam jde Alia Koloc. Alia Koloc bohužel v kačírku, také Antonio Albacete, ještě jeden tahač se tam roztočil a skončil v té vnitřní zdi ve svodidlech. Ale Teo se posouvá na třetí místo. Teo opět vynikající jízda, tohle Adam Lacko soubojí s Shaneem Brereton, britským závodníkem. Adam Lacko ten dokáže udržet chladnou hlavu, jak jsme viděli v tom sestřihu, když mu došlo palivo, nebo i když je v souboji. Prakticky, kdybychom viděli jenom to okýnko vpravo nahoře, tak nevidíme, co se zrovna děje. Tady Adam Lacko už to vypadalo, že zvládl dobře souboj s Brereton. Nakonec jezdec ve fialovém tahači proklouzl vnitřkem zpátky před něj. Tady máme ten zase Adama specifický pohled na vůz. Jak už jsem říkal v předchozích závodech, Adam má hrozný problém s virtuálním závoděním, že ten vůz necítí a proto vlastně používá tenhle ten pohled, aby viděl, co mu dělá zadek. Když ho necítí, tak ať to aspoň vidí. Takže tady je vidět vlastně včetně pro nás, pro diváka je to asi zajímavější i pohled taky, že máme určitý nadhled. No, mnoho simracerů by Adama Lacka naopak obdivovalo, že vůbec dokáže jet závod z tohoto pohledu. Většinou totiž hry nabízely takový pohled, kde tahač ještě trošičku plave tou zadní částí a že kamera ten vůz takzvaně dobíhá. Teo Calvet, tady to vypadá, že by měl být zase zpátky na čtvrtém místě, vzhledem k tomu, že před sebou sleduje tahač s číslem 3. A s největší pravděpodobností je to tedy souboj s Josem Eduardem Rodriguezem. A ten zase sleduje dvojici zeleno-červeného tahače, což je Lenz a Kish. Ti tedy ujíždí, Teo Calvet v problémech za svými zády má Jonathana Andrého, toho už začíná mít plná zrcátka a také plný displej, který ukazuje to, co se děje za ním, tou speciální kamerou před zadní nápravou. A Jonathan André rozhodně ještě neřekl poslední slovo. Teo Calvet se tady dostává pod tlak. No, ale nebude to mít jednoduchý, protože jak jsme koukali i na ty časy v tom měřeném tréninku, tak ta čtveřice za Norbertem Kishem byla hodně vyrovnaná, ty časy, ty odstupy tam byly minimální, o to víc, když připomenu, že vlastně ten okruh má 6 km a,
a ten odstup poměrově oproti jiným okruhům je logicky ještě menší vlastně než na těch kratších okruzích. Tak myslím si, že budeme sledovat hodně vyrovnaný závod. No. A každá chyba bude trestána tak jako právě tato. Tak jak se to ukázalo teď, Jonathan André se dostává na čtvrtou pozici, Theo Calvet tedy putuje na místo páté. Stačilo jenom netrefit ideálně zatáčku, být trošku širší. Calvet si najel levými koly do trávy, ztratil rychlost a okamžitě toho využil tento jezdec ve žlutém manu. A tak se bude muset Theo Calvet snažit probít zase zpátky. On, samotný Norbert Kish zatím, král tohoto virtuálního seriálu, označil Thea Calveta za jednoho z favoritů a za jednoho z jezdců, který by mohl sahat po vítězství. Je to v podstatě situace, kterou si zmiňoval, že od Hungaroringu přes Misano ty rozdíly jsou čím dál tím vyrovnanější. A tak Norbert Kish sám poznamenal, že je to prostě pořád těžší a těžší a že rozhodně ta jeho vítězství nejsou úplně jednoduchá. Tady musím říct takovou zajímavost, když jsem se bavil s Fabienem, což je tatínek právě Thea Calveta, po tom posledním závodě, tak mi říkal, že Norbert Kish, který ho považujeme všichni v tom depu za lehce arrogantního závodníka, který spíš má s ostatními závodníky konflikty a není to úplně v pochopení, tak sám od sebe Theovi volal a v podstatě mu chtěl vyslovit poklonu za ten poslední závod, kde Theo opravdu bojoval a i dlouho bojoval s Norbertem a nabídl mu pomoc právě v tom virtuálním závodění, jak se zlepšit, takže to bylo překvapivé nejenom pro Fabiana, ale i pro mě, protože v takovéhle pozici vlastně Norberta nikdo neznáme a Theo v podstatě to svědčí o něm, že na to svý mládí má v sobě velký potenciál, že by jednou v track racingu, a možná nejenom v track racingu, mohl ukázat, že k té elitě patří. To je pravda, je to obdivuhodná věc ze strany Norberta Kishe, ale Honzo, zlí jazykové tvrdí, že Kish chce pomoci Theovi jen kvůli tomu, aby se nenudil na prvním místě, aby měl tady digitální konkurenci. To je taky možný, já myslím si, že by to možná i na Norberta pasovalo víc, než někomu chce jen tak bezostně pomoc. Ale ať je to jak chce, tak pojďme pozitivně ohodnotit tohle gesto, že minimálně to nemusel dělat vůbec a spíš by to napovídalo tomu, tak jako my všichni, kdo ho z toho závodního prostředí zná, tak ví, že tohle by bylo asi jeho přirozenější natura. Já myslím, že by to potvrdil i David Vršecký, se kterým jsme tady v uplynulé sezóně komentovali závody na Nürburgringu. Ten o tomhle Maďarovi napovídal skutečně hodně. A hodně určitě pozitivní. Jo? Přesně tak. No a s Davidem si myslím, že tam se neměli vůbec v lásce. No. Tak sváděli tam hodně souboje. Ono v podstatě se potkali v takových jakoby míjejících etapách, jo, kdy Norbert Kish dokonce i u nás testoval na začátku své trakové kariéry a chvíli jsme i vyjednávali o možnosti, že by usedl za volant jednoho z našich vozů. Nakonec jsme se nedomluvili a vlastně on byl na takovém tom zestupu a na druhé straně David, myslím si, že vlastně to bylo v období, kdy měl problémy se zády, navíc byl hodně vytížený jako konstruktér a úplně se tomu tak racingu nevěnoval a pak i vlastně nezávodil plnou sezónu, takže ty jeho výsledky nebyly úplně ty nejlepší, takže když se pak potkávali, tak určitá frustrace a pomohla i tomu, že vlastně Norbert se rozhodně u Davida nezapsal nějak pozitivně.
Já jsem v rámci tvého povídání sledoval live timing a snad jediná věc, která se v průběžném pořadí změnila, je ta, že Antonio Albacete se posunul na 8. pozici před Jamieho Andersona. Jinak závod relativně poklidný, když ještě v těch předchozích fázích Theo Calvet přišel o svoji 4. pozici a Jonathan André se dostal na příčku 4. Tak na čele se nic nemění. Norbert Kish první, za ním Sasha Lenz, na 3. místě José Eduardo Rodriguez. Mimochodem pro něj by to byly první stupně vítězů v letošním digitálním ročníku a poměrně hezké zlepšení, protože on na Hungaroringu dokončil 7. a 6. a v Misánu 9. a 8. Tím pádem nikdy nebyl ani v elitní pětce, nepřiblížil se stupňům vítězům a teď najednou bedna. Takže buď to Rodriguez skutečně začal hodně trénovat, anebo mu Slovakia Ring sedí, anebo jak to tak bývá, prostě se dneska sešlo tak nějak všechno dohromady. No, tak ale on výsledkově sice v těch konečných výsledcích nefiguroval v té elitní pětce, jak říkáš, ale jestli si dobře pamatuju, tak on právě do ní nakukoval, akorát, že byl dost často penalizován. Ať už to bylo za věci typu, že nemá zapnutý Skype, který je vlastně v tom šampionátu povinnost, aby nedocházelo k záměně jezdců a nepodvádělo se, tak on byl penalizovaný i v podstatě za pak nějaký kolize. Ale časově, podle výsledků, si myslím, že tam právě se pohyboval mezi těma 5 závodníkama, takže mě to úplně nepřekvapuje. Po tom, co se stalo na startu, tak on využil situace a jede teď na výborném 3. místě. Co mě ale překvapilo, že Adamovi se podařilo propracovat na 7. příčku, protože jemu se start absolutně nepovedl. Tam bylo vidět z pohledu kamery ve voze Ali Koloc, že se dostal Ivona před něj a vlastně po průjezdu té první zatáčky byl na posledním místě, jestli si to dobře pamatuju, a dokázal se probojovat přes Jamieho Andersona a Antonia Albaceteho teďka na aktuálně 7. místo. Parádní výkon 35-letého českého jezdce a zástupce Bagheery, pilota Freightlineru, José Eduardo Rodriguez, ten se po startu skutečně posunul o několik pozic vzhůru, když on startoval jako 6., respektive z konce 3. řady. Ale to, jestli dojede 3., je ještě ve hvězdách, protože za svými zády už má nalepeného Jonathana Andrého, který v tomto závodě rovněž jede skvěle. A myslím si, že tohle bude jeden z nejtěsnějších rozdílů, který teď uvidíme na trati, a že se tady schyluje k dalšímu souboji. Vzpomeňme ještě, že Jonathan André před několika koli zpátky předjel Thea Calveta, ten už teď na tuhle dvojici ztrácí nějakou půl sekundu asi, stále to není nic markantního. Teď tahle trojice přejíždí jeden z těch umělých horizontů. Což by, to je pěkné zpestření Slovakia Ringu, hlavně s tím mají jezdci asi problémy ve chvílích, kdy panují nepříjemné povětrnostní podmínky. Ono sice ten horizont končí ještě před brzdným bodem, ale dokážou udělat některým jezdcům problémy. Asi tak ne v tahačích, jako třeba v ostatních okruhových sériích. Každopádně Honzo, si ty zastáncem umělých horizontů. No, přiznám se, že když jsem ho viděl poprvé, tak to byla první věc, která mě napadla, jako, že jestli to vůbec jako je bezpečný a jak vlastně se ty piloti cítí, jo, nebo prostě nechtěl bys z toho mostku tam vylítnout někam jinam, nebo se dostat do kolize a ani ne vlastním zapříčiněním prostě spadnou, protože to se ani nechci domýšlet, co by se stalo, takže těžko říct, ale nejsem ten, kdo homologuje tratě a nedokáže posoudit míru rizika, nicméně na první pohled to ve mně rozhodně vyvolalo emoce, jako tady bych teda nechtěl jít maximální rychlostí a ještě nejlépe třeba bojovat o pozici a nebo bránit prostě pozici a dostat se do nějaký nepříjemný kolize a slítnout z toho. Já vím, že v rámci závodních víkendů ty máš spoustu povinností, než aby ses potloukal někde po trati, ale byl ses přímo v tom místě podívat? Tak ono je přímo před tím hlavní tribunou, takže přiznám se, že na můstku jsem nebyl, ale z té hlavní tribuny jako velmi dobře vidět. Ono v reálu to bude asi mnohem prudší a vyšší, než se zdá. No, jako nevím, no.
Možná se můžeme pak na to zeptat Adama, jak se tam cítí na můstku před nájezdu na cílovou rovinku, protože pak vlastně následuje jedna dlouhá pravá zatáčka a esíčko do cílovky a je tam. Teď zrovna můžeme sledovat Adama, já jsem zrovna chtěl říct, protože koukám na ty mezičasy a Adam tady sledujeme aktuálně na 7. místě, ale za sebou má s číslem 23 Jamieho Andersona, který se momentálně dostal před Antonia Albaceta, který byl původně za Adamem. A tady se svádí velký a asi i drsný souboj o to 8. místo, který zajišťuje to pole position do druhého závodu. Takže si myslím, že tady bude ještě drama. A já jenom doufám a věřím, že Adam tenhle souboj ustojí a že se ho hlavně nijak nedotkne. Byla by to škoda. No, v jednu chvíli jsme viděli, že skutečně tenhle souboj není vedený úplně v rukavičkách a Adam měl co dělat, aby udržel svůj tahač v ideální stopě a nedostal hodiny. Jamie Anderson tam do něj narazil, tedy poté, co předjel Antonia Albaceteho. Tohle je pátý Theo Calvet, před sebou stále sleduje dvojici ve složení Jonathan André v tom žlutém manu a Jose Eduarda Rodrigueze v modro-žluto-bílém tahači. Theo Calvet, ten by rád sváděl souboje s touto dvojicí. Adam Lacko, ten by za svými zády chtěl udržet zmiňovaného Jamieho Andersona. A Alia Koloc, ta zase útočí na Shayna Brerytna. Takže všichni tři jezdci českého týmu Bagheera se rozhodně nenudí. A nenudíme se ani my, jenom sledováním, co se děje tady na třech frontách, když to řeknu jakoby z pohledu českého fanouška. Kdo se asi pravděpodobně nudí, jediný je Norbert Kish, který uhání za dalším vítězstvím a myslím si, že Sasha Lenz, byť mu vydatně sekunduje, tak zatím teda nevidím, že by ho dostával nějak výrazně pod tlak, takže ten je asi jediný, který si ten závod užívá bez vyšší tepový frekvence. Mě napadla jedna věc, když Norbert Kish se snažil radit Theo Calvetovi, tak existuje jedna věc, která je ve virtuálním světě hodně střežená, ono podobně jako v tom reálném, a to je závodní nastavení. Ale to si dopovíme až po téhle situaci, protože Jamie Anderson se dostal mimo trať po své chybě a dostal se bok po boku vedle Shayna Brerytna. Brerytn se dostává před Andersona, který má další problémy a tak ho překonává Alia Koloc. Navíc Jamie Anderson ten ztratil skutečně hodně a tam to vypadalo, že ten jeho druhý výlet mimo trať už nebyl nikým zapříčiněný. Jestli tam ještě bude nějakým způsobem poškozený jeho tahač. Ale jako Loc to tady vyzkoušela po jednom z těch zmiňovaných horizontů, což by měl být druhý horizont. Potom prvním je zatáčka doprava, potomhle zase byla zatáčka doleva. Tady se najíždí ještě na ten třetí. Ono vůbec v téhle technické pasáži je hodně horizontů. Závodníci se musí soustředit sami na sebe, do toho ještě souboje s ostatními soupeři. Navíc Alie je teprve 15 let. 1. července jí bude 16. Stále velice mladá závodnice. Jeden z dalších pokusů, tady se ale spíše Alia snažila dobrzdit tuhle situaci. S Brerytnem měla trošičku problémy, který neprojel tuhle zatáčku úplně ideálně. A navíc, co můžete vidět, a co je u tahačů také docela náročné, že často při vjezdech do zatáček nedotáčivost a ve výjezdech pak najednou přetáčivost. Takže se musí korigovat snad na všech frontách. Je to takový hodně specifický, jak ono vůbec jízda v traku je díky tomu hodně specifická oproti jakýmkoliv jiným závodním strojům, když to tak řeknu. A tady sledujeme chybu a Alia se posunuje zase dopředu. Za mě, co teda sleduju celou tuhle její jízdu z tohohle z toho pohledu, tak jede velmi vyrovnaně a já věřím, že ten souboj dotáhne, že se přes něj dostane. Tady je to hodně, hodně tvrdý souboj. Je to vidět na výrazu Alie, že do toho jde skutečně plnou vervou. Kontakt Alie se nakonec roztáčí, to je obrovská škoda. Bylo to dveře na dveře, drsný kontakt s Shaynem Brerytnem a Jamie Anderson už také projel kolem. Tady možná bylo štěstí, že Brit našel místo mezi jezdkyní a jezdcem, kteří byli ve svém souboji. A vidíte vzadu dokonce i Adama Lacka, který se zase soustředí sám na sebe a na svůj vlastní závod. Alia bude mít co dělat, aby se vůbec dostala na trať a gesto zmaru, je to škoda.
Je to tak, no. Je to škoda, protože jela fakt hezky a myslím si, že využila chyby, chtěla se posunout dopředu. Nedokážu říct, co tam s ní dělal ten souboj, protože byl hodně tvrdý. Myslím, že Shane Breyer ten se rozhodně jako gentleman nechoval vůči naší dámě. A nevím, co to s Aliou udělalo, jaký to mělo vliv na to, že se vlastně pak roztočila a dostala takhle blbě vlastně mimo tráť a ztratila dvě pozice. Ono vůbec mě v tom souboji velice překvapilo, že ve chvíli, kdy Shane Brereton doslova vyjel mimo tráť, když jsme se bavili o té nedotáčivosti, tak tohle bylo brutálně nedotáčivé. Že se dostal a stále zůstal vedle Alii, když to vypadalo, že jeho pozice je naprosto ztracená, že se dostane někam do štěrku a než bude zpátky na trati, tak ztratí spoustu sekund. Ale z téhle na první pohled beznadějné situace byl stále vedle Alii, tam došlo k několika kontaktům, dokonce se oba dva tahače i prolnuli, tak jak to bývá specialitou v tomto digitálním seriálu. No a nakonec tedy vlivem několika ran ztratila Alia kontrolu nad svým tahačem a roztočila se, zůstala stát napříč tratí. Tak já teda musím zmínit jednu takovou jako věc, kdy v podstatě ono těch virtuálních sérií teďka v době koronavirový se jede hodně a v podstatě většina z nich vychází z platformy tak jako tadle, která je Assetto Corsa. Ale tam je jeden dost velký zásadní rozdíl a to je to, že většina těch vozů v této platformě existuje už dlouhý leta a vlastně se jenom oblíkla do kabátů a vlastně se závodí s více méně standardními vozy. A pozor, kam Adam Lacko nám vycestoval mimo trať. Naštěstí jenom chyba serveru. Adam Lacko je zpátky ve hře, ale doráží na ní Antonio Albacete. Znovu se tedy proměnil poměr sil, když si předtím zmiňoval, že na Adama Lacka útočí Jamie Anderson. Toho jsme pak viděli v té chybě. Nakonec vyjel mimo trať v souboji s Shaneem Brereton. A tak se na Lacka zpátky zase dotáhl Antonio Albacete. Já jenom dopovím tu myšlenku a vlastně traky nic takového neexistovalo. Takže já chci jenom v této souvislosti vychválit promotéra šampionátu, který výborně zareagovali a vlastně celou tu platformu vytvořili, myslím, ty vozy, tak, aby jsme vlastně dneska tohle to mohli sledovat. Bohužel tam je vidět asi to, že ta fyzika těch traků s porovnání s tím reálným závoděním není asi úplně to, co bychom očekávali a je tam asi ještě spousta práce na doladění. Takže i z toho asi pramení to chování, to, co jste tady před chvíli popisoval, že v porovnání s realitou je to trošičku jiný, ale já to hodnotím zatím pozitivně, protože že vůbec ten šampionát mohl vzniknout a my vlastně díky tomu dneska můžeme alespoň tuto verzi oblíbených závodů tahačů sledovat. Jsem rád, že můžu konstatovat, že jsme se spletli v tom ohledu, když jsme zmiňovali, že Norbert Kish se na první pozici nudí. Tak opak je pravdou, protože Sasha Lenz je po celou dobu za jeho zády, nebo možná se po úvodních kolech ještě více dotáhl. Sami vidíte, že ten rozdíl je skutečně těsný v grafice nějakých 981 tisícin, ale v některých místech mám pocit, že je to ještě méně. A i podle grafiky soudíme, že teď startovní pole najíždí do závěrečného kola. V grafice už je to také potvrzeno. V pořadí Norbert Kish, Sasha Lenz, tohle je dvojce, která ještě zabuje o vítězství, i když zrovna nečekáme, že by měl Maďar na první pozici nějakým způsobem zaváhat a Němci přenechat prvenství. Jonathan André by měl zkompletovat stupně vítězů. José Eduardo Rodríguez je čtvrtý, Theo Calvet pátý. Na šesté pozici Bujem Tius, také nové jméno, které jsme v tomto digitálním seriálu ještě neviděli, ale podle všeho by měl jet s bílým vozem číslo 15, se kterým předtím jezdil Holanďan Erwin Kleinagerford. Tady také došlo ke střídání stráží v rámci jednoho vozu.
Sedmý Adam Lacko, osmý Antonio Albacete, i tam jistě bude probíhat dramatický souboj. Jimmy Anderson devátý a desátý Shane Brereton. Za hranici elitní desítky pak Alia Koloc. Já si myslím, že by měli ideální, kdyby režie teďka přepla na Adama, protože tam asi se dějí hodně zajímavé věci, když koukám na odstupy, tak vlastně jedou společně Adam s Antonio Albacetem a Jamie Andersonem. A tam jsem teda moc zvědavý, jak ten souboj skončí. Tady to je vidět, že jedou vlastně už skoro vedle sebe. Adam velmi intenzivně brání svoji sedmou příčku a z těchto tří závodníků jeden si vytáhne černýho Petra, protože je to souboj o sedmé místo, takže sedmý, osmý budou startovat do dalšího závodu z první řady a ten devátý bude ten, který si vytáhne černýho Petra a bude startovat z devátého místa. Adam Lacko je zatím na tom nejlépe z téhle trojice, ale vidíte, jak Antonio Albacete a Jimmy Anderson bojují každou zatáčku, kolo co kolo, dveře na dveře. Adam Lacko by si měl uhlídat sedmou pozici. Už je v předposlední zatáčce, tady dostává lehký smyk. Tak je to stále ještě technická pasáž. Antonio Albacete se dotáhl zpátky na českého závodníka. Předtím byl skutečně v dramatickém boji s Jamiem Andersonem. Uvidíme, jak tohle dopadne ještě v závěrečné polovině posledního kola. Norbert Kiš, vedoucí muž tohoto závodu, je na nejlepší cestě získat páté vítězství z pěti závodů v tomto ročníku. Sascha Lenz druhý a zdá se, že už nepůjde do žádných riskantních soubojů, do nějakých bezhlavých akcí. Tady už Norbert Kiš najíždí do prostoru startu a cíle a vyhrává úvodní jízdu na Slovakia Ringu. Sascha Lenz protíná cílovou pásku jako druhý a Jose Eduardo Rodriguez dojede těsně pod stupni vítězů, protože třetí by měl být Jonathan André. Opět radost Norberta Kiše, která byla ale režií o něco málo zkrácena. Já teď jenom doufám, že nám režie nabídne nájezd do cílovky právě na Adama, ale vypadá to, že i Adam by měl uhájit tu pozici a my se tak budeme moc těšit na jeho start z první řady. Zřejmě to tak vypadá. Adam Lacko stále na sedmé pozici. Tady už je ta zmiňovaná předposlední zatáčka. Trošku jsem se to snažil dotlačit do cíle, ale nepovedlo se. S poměrně velkým náskokem a v klidu nakonec Adam Lacko vykrouží poslední zatáčku až do cíle. Osmý dojede Antonio Albacete a devátý Jamie Anderson. Takže nakonec Jamie Anderson, který dlouho bojoval, tak bude ten, který bude startovat, nebo respektive nezíská výhodu handicapového závodu a bude startovat z devátého místa. Bohužel tady sledujeme i Aliu, která doplatila tam na ten souboj s Shaneem Brereton a dojíždí na 11. místě. Ale jako Loc tedy smolařkou prvního závodu na Slovakia Ringu. Je to velká škoda, devátá závodnice průběžného pořadí, kdy na Hungaroringu v prvním závodě dokončila osmá, v tom druhém nedokončila vlivem nedostatku paliva. V Misánu už to pak bylo s Aliou lepší, osmá a šestá příčka, celkem 12 bodů. Navíc ztrácí jen 2 body na Adama Lacka. Tohle už je vítěz závodu. Viděli jsme také do jeho obýváku, respektive do jeho závodní místnosti. Norbert Kiš, červený tahač Manu, stejně tak jako je favoritem v tomhle digitálním seriálu, tak je pak i favoritem na zisk titulu v reálném světě, v tom opravdovém šampionátu, ale tam budeme určitě počítat i Adama Lacka v českých barvách stáje Bagíra, případně Jochena Hána, který by měl startovat rovněž. Nás teď zajímá, jestli uslyšíme i rozhovor, který vede moderátor v tamním digitálním studiu společně s vítězem Norbertem Kišem. Jistě bychom se dozvěděli spoustu zajímavých myšlenek, i třeba to, co jsme předesílali, že závody jsou stále vyrovnanější a vyrovnanější a především to, že
V každém závodě je velice těžké si pohlídat start, v tomto případě se to Norbertovi podařilo, ale Sasha Lenz mu byl náročným soupeřem od startu až prakticky do cíle a to, co je tady vždy těžké, za prvé soustředit se sám na sebe a nevnímat soupeře za vašimi zády, protože jakmile by se Maďar tady rozptyloval, tak by ho Sasha Lenz určitě na něco dostal. Takže dvojitá práce. Zůstat konzistentní, zajíždět pravidelně rychlá kola a nevnímat Sašu Lence, který na něj dotíral prakticky celý závod. Já jsem vlastně teďka trochu tady sledoval konverzaci na TeamSpeaku a vypadá to, že Theo Kahl by měl dostat 5 vteřin penalizaci právě za ten start, kde jsme nevěděli, co se tam vlastně stalo a vypadá to, že asi Theo Kahl byl označen za viníka, který narazil do Antonio Albaceteho. Mám taky pocit, že Španěl tam měl velké problémy. Takže uvidíme, kam to Theo posune v tom celkovém pořadí. Myslím, že Guillaume Tews, že ho to posune na 6. místo. Za ním, jestli to dobře vidím. Tak. Adam Lacko, ten už měl mnohem větší ztrátu, mělo by to tedy znamenat jednu příčku dolů pro Tea Calveta. Ne tedy 5., ale 6. pozici v cíli. Jakožto dodatečné výsledky. Norbert Kish se dostal také k driftování v tomhle závodě, asi ne úplně chtěně. Navíc řekl, že to vypadá efektně, driftovat s takto velkým vozem. Ale ono je potřeba si tahače neplést skutečně se silničními traky. Tohle jsou de facto závodní vozy, které jsou uspůsobené od podvozku až po nejmenší detaily, tak aby to byl skutečně závodní vůz. Navíc třeba to, co mě překvapilo už několik let zpátky, když jsem se s tahači seznámil poprvé, že to skutečně nejsou až zas tak velká monstra, jaká by si lidi mohli u televize myslet. Pojďme si teď dát krátkou přestávku a po ní se vrátíme zpátky do dějiště evropského šampionátu tahačů v digitální podobě na Slovakia Ring.